Rádio Hana. Víkend naplný pecky. Ahoj, já jsem Vilda, jsem z Olomouce a jezdím na tábory hrozně rád, protože tady je sranda, plno kámošů a prostě nesedím doma u počítače, jako třeba ostatní. Ahoj, já jsem Jakub, je to tady super, líbí se mi tady bazén, počasí a tak dále. Ahoj, já jsem Franta, líbí se mi nejvíc počasí, bazén. Ahoj, já jsem Natálka. Ahoj, já jsem Míša. Ahoj, já jsem Lucka. A zdravíme Radio Hana z Tábora. Jsme v Kosově. U Zabřeha. Baví mě tady sporty, co tady jsou, diskotéky každý den a super lidi, co tady jsou. Jsme na Táboře v Kosově. A zdravíme. Rádio Hana. Víkend naplný pecky.